Sledujete pořád Jeden v politice dnes s předsedou České pirátské strany Ivanem Bartošem. Pane předsedo, vy slavíte 10 let, vaše Česká pirátská strana. Kam jste se posunuli za těch 10 let? Jak jste se vyvinuli a jak moc ovlivňujete v současné době podle vás tedy Českou republiku, českou politickou scénu a vlastně evropskou už? No, já už jsem vlastně byl na počátku, kdy vznikala pirátská strana. A tak mě někdy docela baví, když čtu o těch jako nováčcích, anebo když se dozvídám, kdo všechno ty piráty údajně platí. Tak my jsme vznikli před 10 lety jako prostě skupina lidí, kterým vadili ty politici, co tam byli tenkrát. Jo? Jiří Paroubek a pan Kalousek, prostě to, co se tady dělo vlastně od doby, kdy my jsme se politici začali nějak vnímat vůbec někde v 90. letech, předtím jsme byli ještě, řekněme, mladší. A po 10 letech práce prostě máme... Jsme třetí, asi nejsilnější strana, s tou ODS-kou se tak jako taháme. Podařilo se nám skutečně dostat se do všech pater politiky a prosazovat i ten program. A já jsem rád, když ve sněmovně i třeba něco, co adoptovalo hnutí ANO do svého programu, tak já počítám, že jako je dobře, že se ty věci dějou, i když by se třeba mohly dít líp. Takže se nám i daří prosazovat ten program. A je to 10 let dobrovolnické práce, kdy vlastně bez nějakých sponzorů jiných než lidí a drobných dárců jsme postavili stranu, která se podílí na vedení Brna, Ostravy, Jablonce nad Nisou, Tábora. Vlastně ve spoustě my jsme buď to v radě, nebo tam máme opoziční zastupitele, máme primátora Prahy. A já jsem prostě rád, protože to je práce a myslím si, že to je reálná politika. Učíme se z těch chyb a prostě postupujeme dál. A ten úspěch v těch evropských volbách, i když jsme si mysleli na 4 mandáty, tak jsme měli o 3,5% víc než ve volbách do poslanecké sněmovny. Poslali jsme tam 3 zástupce za Piráty do Evropského parlamentu. A já si myslím, že odvádíme dobrou práci a jsem ochotný kdykoliv prostě jít obhajovat a to si myslím, že jako je důležitý na té politice. Mimochodem ty evropské volby, které jste teď zmínil, vy jste vystupoval s tím, že byste chtěli mít 20% a ty volby vyhrát. Ono se to úplně nepodařilo, skončili jste třetí, získali jste necelých 15%. Co se stalo, že jste neoslovili širší spektrum voličů a nezískali jste vlastně tu vaši ambici těch 20%? Tak... Kromě toho, že ten výsledek je dobrý, já už jsem to řekl předtím, že prostě jsme mysleli na čtyři mandáty, myslím si, že to bylo, že ta účast, která byla dobrá, já jsem rád, že téměř 30% lidí šlo volit do Evropského parlamentu. Kdyby to bylo 20%, tak těch 300, což bylo takový standard v České republice, a i to by bylo víc než minule, tak nás volilo v těch volbách 331 tisíc, myslím, což by dávalo těch 20% a první místo oproti výsledkům v těch předchozích volbách. Takže asi jsme se nám nepodařilo úplně zaktivizovat ty lidi, kteří by mohli jít volit Piráty, ale ta kampaň byla hodnocena zase jako racionální kampaň, bylo tam zapojeno spousta dobrovolníků. Já si myslím, že ten výsledek byl dobrý, ale nejsme strana vládní. Naše média jsou pirátské listy, které si sami píšeme, sami rozdáváme, takže byla to dobrá kampaň. Myslím, že jsme představili kvalitní program a z pohledu toho, jak třeba fungovali Piráti doposud v Evropském parlamentu, Julia Reda tam byla jediná. A prostě její aktivity na poli digitálních práv a copyrightu byly vidět, byla vyhodnocována jako jedna z nejaktivnějších poslankyň. Tak já doufám, že ti 3 Piráti za Českou republiku a 1 Pirát za Německou prostě tam teď jako budou hodně slyšet a ta politika se nám bude dařit realizovat na té evropské úrovni. Jakou chybu jste udělali třeba v té kampani nebo při výběru tématu nebo... Si myslíte, že spíš opravdu to hodně ovlivnila ta voličská účast? Tak já si myslím, že to je, že v určitý moment hodně zahraje ta síla toho hlasu, což vám třeba v danou chvíli může dát pozice jako vládní strany, ale sociální demokracii to zrovna, když to hodnotím zpětně, dvakrát nepomohlo. Já si nemyslím, že jsme fakt něco udělali špatně. Myslím si, že vždycky můžete udělat víc a prostě poučili jsme se, některé věci třeba úplně nezafungovaly. Je to jiný typ kampaně než volby do poslanecké sněmovny, protože tam máte vztah k těm kandidátům za ten kraj. Ty lidé třeba znají ty kandidáty, protože je těch kandidátek co krajů. Tady je jedna velká kandidátka. A já vlastně vidím i jako úspěch to, že my ukazujeme, že politika není, že si někde vyberete nějaké sportovce nebo sestavíte kandidátku z lidí, kteří mají známý obličej z televizních obrazovek i třeba z nějakých jako... jiných oblastí zábavných pořadů, ale i třeba vědce, ale šli jsme s kandidátkou, kterou zvolilo celostátní fórum, kde hlasují všichni členové strany. Byli tam lidi, kteří v pirátské politice fungují dlouho, Marcel Kolaja, lídr, prostě ten je v Pirátech od začátku,
Měli jsme dva lídry z Brna, což ukazuje, že prostě není žádná tady Praha dělá politiku a někde nějaké Brno a další města. A takže vlastně přesto, že jsme tam neměli jakoby ten tahák o Marcelovi Kolojovi, se prostě hovořil neznámý pirát. Pirátské straně byl známý, my jsme dostali nejvíc hlasů v těch volbách. Tak vlastně přesto, že jsme šli s programem a s lidma, který tu politiku dělají, Markéta, Gregorová, Mikuláš, Peksa, tak prostě ta kampaň podle mě byla úspěšná. A tu ambici jsme měli, ale svět se nezboří, jedeme dál a pirátská strana furt roste. I zase jsme teď viděli nějaký průzkumy, kde prostě to vypadá, že jedeme dál. No. Vy jste úspěšný v těch větších městech, v těch, řekněme, třeba i ekonomicky silnějších regionech. Snažíte se ale rozšiřovat tu svoji nejenom voličskou základnu, ale taky tu pirátskou základnu na těch nižších úrovních, třeba v těch menších regionech, v těch menších obcích, protože ono se opravdu u těch volebních výsledků ukazuje, že to máte hrozně roztříštěné po těch regionech. Nebo na tam ale, co do velikosti měst, tak tam to pravidlo není. Jo, my jsme třeba vyhráli, nebo byli jsme volby v Lokti, že jo, to je malé malebné město, takový malý český Krumlov, máme starostu. A je to i tím dáno, že my máme snad dvojnásobek členů, nejsme měli, máme nějak přes 1000 členů, ale jako být členem pirátské strany a vlastně být třeba člověk, který s námi roky dělá, ono mezi tím, kromě toho, že nemůžete v nějakých volbách stranických volit a být zvolen třeba předsedou nebo šéfem nějakého technického odboru, což jsou u nás taky volené funkce, tak vy vlastně můžete dělat jako úplně všechno, za Piráty kandidovat. My jsme postavili kandidátky ve 360 obcích. Tady si to vynásobíte ten počtem kandidátů, tak za nás kandiduje vlastně lidí, kteří jsou nad rámec té členské základny. A samozřejmě tím mým cílem a i v naší strategii to je, aby ta členská základna rostla. A já teď vidím i takovou trochu změnu toho trendu, že, a mě už taky o 10 let víc, už mám důchod, začal jsem si spořit na důchod, bude mi 40. Vždycky jsem si myslel, že to nikdy nepřijde, ale musíte mít hodně odvahu, abyste šli do projektu, který prostě je třeba nejistý, nebo nevíte, jak to dopadne, a my jsme tomu, ty pirátské straně, i ty poslanci tady se znají 10 let třeba. Jsme tomu fakt dedikovali po práci spoustu času. A teď přichází lidé, které já bych označil za smart followers, chytří následovníci, a ty už prostě vidí, že to je real, že třeba mají rodinu a skutečně obětujte něčemu takovému svůj čas. To chce taky nějaký jako jistoty, když vám už je třeba 40 nebo i 50 nebo 60. A myslím si, že i na té odborné bázi, a vidím to na těch gesčních týmech, co jsou kolem poslanců, ty odborné týmy, tak to postupuje a ten, ta známka je dobrá a myslím si, že ta vize té politiky pro to třetí tisíciletí, pro tu budoucnost Pirátů na té české politické scéně, je dobrá. Prostě ty škarohlídi a ty jejich predikce toho, jak se rozpadnou, někdo je koupí, nebo lidé, kteří hovořili o nějaké nestabilitě. Já si myslím, že to jsou takové různé mediální nálepky a že to razíme zcela jasně a i ten zájem o pirátskou stranu mezi spolupracujícími odborníky a subjekty roste. Pane předsedo, příští rok čekají Českou republiku krajské volby. Ono je relativně ještě brzy, protože budou na podzim a máme léto letošního roku. Na druhou stranu je mi jasné, že ty kampaně se připravují měsíce dopředu. V tuhle chvíli už pilujete nějaké hlavní téma a máte jasno, kolik krajů byste chtěli získat? Tak my jsme v minulých krajských volbách, což je vlastně strašně dávno z pohledu toho, jaké volby od té doby proběhly, tak pokud se nepletu, tak za nás byly zvoleno 5, 1, 2... Ve 3 nebo 4 krajích jsme uspěli. A samozřejmě od té doby se ta strana posunula. My máme teď lidi v těch městech velkých, krajských. A nezačali jsme pilovat nějakou strategii, ale to není tak, že když jste ve sněmovně, tak vás krajská témata nezajímají. A nám se daří i skrze ty naše zastupitele v Karlovarském kraji, v Jihomoravském kraji, tak my skutečně se snažíme propojovat ta témata té politiky, protože něco financují kraje. Teď jsme zrovna řešili peníze na ty sociální služby, které jdou přes ty kraje a přes ty obce. Takže my ty problémy těch krajů jako poměrně dobře známe, řešíme vlastně celostátně neustále. A co si myslím, že je dobrý počin, co se nám teď daří, protože kolem toho sněmovního týmu vznikl poměrně silný ty gesční týmy, rezortní týmy, vlastně taková malá ministerstva,
lidí a my jsme se rozhodli už někde před rokem tohleto know-how přesunout na úroveň krajů, aby jsme se tady nemuseli z celé republiky sjíždět vlaky a auty. A co já mám možnost, a já cestuju po té republice, nehledě na to, jestli Piráti nebo ne, prakticky každý víkend jsem někde mimo Prahu, a přes týden jsem tady, tak vidím, že i ty krajské expertní týmy rostou, takže já věřím, že to bude hlavně o kompetentních lidech, protože my i ten náš, řekněme tomu marketing, nebo ty naše kampaně stejně stavíme na tom, jaký máme lidi a co ty lidi budou dělat a to bude asi i naše message v té krajské kampani. A vyhrát volby, nebo jaký je cíl? Já u těch krajských voleb, oni moc nejsou zřetelné, ty kompetence krajů a ty lidé k ním přistupují tak jako ambivalentně. Ta pirátská značka samozřejmě, jak zní, tak k těm volbám táhne a chceme posílit v těch krajích, chceme se dostat do vedení těch krajů, takže uvidíme, jak se zadaří. Ale ta naše strategie doma je veřejně nějaká vize pirátské strany na 5 let dopředu, tak my prostě chceme být ti, kdo budou v dalším volebním období sestavovat vládu. A celý to je ne o tom, jakou myslíte kampaň, ale jak dobrý budou ty naši lidi, či ty lidé, kteří jsou tady ve sněmovně a ty budoucí kandidáti. Takže je důležité se furt učit a já jsem rád, že se nám to ve sněmovně, ty kompetence se furt zvětšují. Poslední otázka, prosím stručnou odpověď. Příští rok byste se jako Piráti měli také volit nové vedení. Budete obhajovat post předsedy? Tak já doufám, že teda jsem ve straně stále oblíben, ale já to beru fakt z praktického hlediska. Dokavať Bartoš na čele pirátské strany té straně dává a nebudu mít zpětnou vazbu, že se tak neděje, že prostě dělám nějaké chyby nebo už jsem se okoukal, tak bych nekandidoval, ale tuhle zpětnou vazbu nemám. Takže a doufám, nebo třeba přijde, ale budu obhajovat předsedu v dalším období, které bude následující rok. Říká předseda České pirátské strany Ivan Bartoš pro Týden v politice. Děkuji, pane předsedo. Děkuji.